akční, ale bohužel přichází ztráta. Dobře se postavil Hofmann, ale zřejmě hrál rukou. A nebo je to žlutá karta a hned potom červená? Ale nerozumím tomu, proč tohle to není. Já se nechci mýlit, jo, ale tohle já si nemyslím, že by muselo být trestaný žlutou kartou. No Mitchell do míst, které ještě kryje rukáv, já myslím, že rozhodčí ho k tomu přiměl pohyb ruky.